Dobrý den. Jak již bylo řečeno, aplikace máme dvě. Je to aplikace pokladny a aplikace skladu. Když si rozklikneme aplikaci skladu, která se nazývá OnePub, vyskočí nám úvodní obrazovka této aplikace. Vidíme, že můžeme přejít do katalogu a objednávky nebo přejít na sklad a inventuru. Ve chvíli, kdy přejdeme na sklad a inventuru, vidíme náš momentální stav, vidíme, že máme například 4 položky momentálně na skladě. Ve chvíli, kdy chceme přidávat nějakou z položek, klikneme na bílé plus a možnosti přidávání máme 3. Buď můžeme přidávat pomocí kategorií, nebo pomocí vyhledávání IAN kódem, nebo vyhledávání pomocí názvu. Pokud chceme přidat například nějaký produkt Božkov, tak si napíšeme do vyhledávání Božkov, přidáme si jablko Božkov a zadáváme cenu například za velkého panáka 25 korun. Ve chvíli, kdy chceme vyhledávat pomocí kategorií, můžeme si vybrat některou z kategorií, jako například lihoviny, dále vodky, ve vodkách si zvolíme například Absolut a v Absolut vodkách si vybereme nějakou, kterou máme na skladě. V našem případě to potom může být například mandarinková, vanilková, takže přidáme Absolut vanilku. Opět zadáváme cenu například za velkého panáka. Když se vrátím zpátky na sklad, vidím, že naše vodky, případně ten rum, mám na skladě přidaný, bude se nacházet úplně dole. Vidíme, že jablko Božkov tam máme zadaný stejně jako tu absolutku vanilkovou. Ve chvíli, kdy chci přidat produkt, který v našem katalogu není nebo v naší databázi se nenachází, zvolím si možnost navrhnout nový produkt a ve chvíli, kdy mám například domácí limonádu, která u nás 100% v katalogu být nemůže, tak navrhuji nový produkt s názvem domácí limonáda, volím nějaký EAN kód a zadávám jednotku v litrech. Pokud budu mít domácí limonádu například v půllitrové lahvi, zadávám objem půl litru, zadávám váhu prázdné lahve a váhu plné lahve. Tyto údaje zadávám z důvodu, abych potom mohl dělat inventuru vážením, což je naše hlavní výhoda. Přidám produkt na sklad a opět zadávám cenu za nějakou jednotku, například 30 korun za 2 deci. To samé můžu udělat v případě, že chci přidávat nějaké maso. Ve chvíli, kdy chci evidovat na skladě maso, zadávám si název například o hovězí flank. Opět si zadám nějaký EAN kód a volím jednotku, tentokrát gramy, a jako základní váhu si můžu například zadat 1 kg, což je 1000 gramů. Odesílám ke schválení a opět přidávám produkt na sklad s nějakou cenou, tentokrát cenou za kilogram, což může být například 1200 korun. Vrátím se zpátky na sklad a uvidím, že například tu naši domácí limonádu a flank steak již mám na skladě přidáno. Ve chvíli, kdy mám například kafe a mám na kávě počítadla, zvolím si možnost počítadel a vytvářím si počítadlo, kde zadávám jméno počítadla, cenu za jednotku, počet číslic počítadla, takže například zobrazuje 4 číslice, což je až do čísla 999, potom se protáčí, zadávám stav minulý a stav současný a vidím, že mám přidané počítadlo takhle na kávu, případně na víc druhů káv. Ve chvíli, kdy chci dělat nějaký pohyb u položky, například příjem, rozkliknu si daný produkt, zvolím si nahoře kolonku příjem a zadávám do příjmu, kolik kusů jsem přijal, například 5, vidím, že to třeba půl litru. Ve chvíli, kdy dám inventuru, zadávám, kolik kusů například mám momentálně na skladě 3 a poslední flašku rozpitou si zvážím, dám připočíst a zjistím stav současný, což je 2,262 litru. Vidím i nějaký prodej a samozřejmě tržbu. To samé mohu dělat například u toho masa, jako je například hovězí flank. Do příjmu přišlo mi například 3 kg, dám připočíst a ve chvíli, kdy dělám inventuru, překliknu do stavu
a vidím, že mám poslední kus na skladě, tudíž mám prodej 2 a tržbu 2400 korun. V případě počítadel potom přejdu na počítadla a pouze přepisuji stav současný, což může být například 1350 kusů, tudíž uvidím prodej 100 kusů a současnou tržbu 3000 korun. Dále si ukážeme další možnosti skladu. Ve chvíli, kdy si rozklikneme tlačítko kontextového menu, vpravo dole vidíme možnosti řazení, jak řazení abecedně, tak řadit vlastním způsobem, řadit nezadané nebo případně měnit pořadí. Dále vidíme počítadla, to nás přesune na počítadla, nový sklad, máme možnost vytvoření více skladů na jeden účet, například pivnice dole, a můžeme si vytvořit takhle jiný sklad, takže můžeme dělat inventury paralelně jak například na bar, tak na pivnici. Přidám si do pivnice například nějaký produkt, jako je Gambrinus, 10, 50 litrový keg, zadávám opět cenu za velké pivo. Ve chvíli, kdy se vrátím zpátky na sklad, tak se nacházím ve skladu pivnice dole a mám tam ten náš keg. Pokud chci přepínat mezi sklady, vyjedu si opět tlačítko našeho menu, zvolím si přehled inventur a zvolím si ten náš sklad a dám si nastavit jako aktivní a v tu chvíli mám opět aktivní ten náš sklad, například kuchyně. Ve chvíli, kdy se chce podívat na přehled všech inventur, kliknu na tlačítko přehled inventur a vidím tady přehled všech uzavřených inventur z minula, kde vidím například i datum a čas, kdy byly naše inventury uzavírány. Dále tam vidím tlačítko spočítat inventuru, tady potom mám možnost ukončit inventuru a zapsat stavy ve chvíli, kdy mám inventuru hotovou. Vidím tam i například jednotlivou tržbu z jednotlivých položek. Spočítám si inventuru a vidíme, že inventuru máme 7.8. uzavřenou. Vrátíme se zpátky na náš sklad a ukážeme si například objednávku. Když chci něco objednávat, tak už jsem zvyklý z e-shopu, kliknu si na tlačítko nákupního košíku, zvolím si, jaké množství chci do košíku vložit. Pro samotnou objednávku se potom vrátím na úvodní obrazovku, vpravo rozkliknu ikonku nákupního košíku, zvolím si, jestli chci udělat poptávku nebo objednávku. Já jsem si například zvolil objednávku, vyberu si mého dodavatele, u kterého chci objednávat. V našem případě to bude objednávka u dodavatele OnePub. Rozkliknu si našeho dodavatele, kliknu na tlačítko pokračovat, tady si můžu zvolit například druh objednávky, jestli chci soukromou na IČO, závozové datum, dodací adresu, v případě poznámku pro dodavatele, anebo poznámku pro sebe. Kliknu na přejít ke kontrole a zde si objednávku kontroluji si závozové datum, dodavatele, položky objednávky, cenu včetně DPH, druh objednávky, dodací adresu, případně poznámku pro dodavatele. Kliknu na odeslat objednávku, odešlu objednávku a naše aplikace počítá s tím, že vy večer to zařízení vypínáte, já to nasimuluju způsobem, že aplikaci vypnu a znovu zapnu. Ve chvíli, kdy aplikaci znovu vypnu a zapnu, vyskočí mi rovnou tabulka, kde se nás aplikace ptá, jestli nám dodavatel přivezl naše zboží. Vidíme, že se nás aplikace zeptá, jestli nám dodavatel zavezl objednávku ze 7.8. Vidíme kód objednávky, závozové datum dodavatele a zvolte doručené produkty. Ve chvíli, kdy mi došel ta Absolut vodka vanilka, odškrtnu si, že mi přišla, zavezeno na skladnici. Zde si dále zvolím produkty, které chci například buď nakopírovat do košíku, nebo automaticky naskladnit tím, že si produkt zvolím a kliknu na přidat na sklad, čímž se mi automaticky produkt naskladní. Tudíž, když přejdeme do skladu a inventury a koukneme se na naší absolutku, tak vidíme příjem, že nám to přišlo. Nyní přejdeme
do pokladny, tlačítkem přejít do pokladny. Ve chvíli, kdy přejdeme do pokladny, vidíme přehled stolů v listu, vidíme jednotlivé místnosti, jako je například kavárna nebo zahrádka, a pod těmi jednotlivými místnostmi potom vidíme stoly. Pro markování například na stůl s názvem stroj si rozkliknu tento stůl a mohu začít markovat. Ve chvíli chci markovat například nějaké pivo, rozkliknu si kategorii piva. Ve chvíli, kdy chci markovat například pivo John Doe, kliknu si na John Doe a volí se mi automaticky výchozí položka. Ve chvíli, kdy si chci vybrat nějakou z porcí, tak si podržím prstem na tomto pivu a zobrazí se mi výběr porcí, jako je například půl litr nebo 0,3 litru. Ve chvíli, kdy si zvolím 0,3 litru, bude se markovat 0,3 litru, jinak vidíme, že ta pokladní položka je rozdělená na dvě části, na část červenou a část zelenou. Přes část zelenou mohu přidávat, přes část červenou potom mohu ubírat množství objednávané v pokladně. Ve chvíli, kdy si kliknu na tlačítko úpravy, mám tam nějaké možnosti, jako je například možnost vlastní položky, slouží pro vytvoření položky, kterou nemám vytvořenou v pokladně, jako je například knedlík. Navíc zadám si název položky, například knedlík, cenu 5 korun, sazbu DPH a frontu. Opět mohu přidávat nebo ubírat množství. Dále tam mám možnost přesunutí, mohu si vybrat, co chci přesunout, buď na nový účet, nebo si vyberu některý z účtů a přesunu. Dále tam máme možnosti v úpravách účet si přejmenovat. Ve chvíli, kdy znáte někoho, kdo u toho stolu sedí, či je to účet, můžeme si ho pojmenovat například Karel v našem případě a už budete mít účet pojmenovaný. Dále máme možnost storna. Vyberu si, co chci stornovat, takže si na to kliknu, například knedlík a John Doe, nebo například jenom nějaké věci. A ve chvíli, kdy stornuju, se mě aplikace zeptá, jestli chci připočíst stornované položky na sklad nebo ne. Dále, pokud například sedí u jednoho stolu ti samí lidé, většinou si objednávají jedno a to samé dokola, tak ve chvíli, kdy přijde servírka, nemusí vyhledávat v kategoriích, pouze klikne na nějakou tu položku, která již byla objednaná, tím se přehodí do nově objednaných, opět zvolí množství, které chce objednat a dá potvrdit. Dále vidíme možnost zaplatit buď vybrané, nebo zaplatit vše. Ve chvíli, kdy kliknu na zaplatit vybrané, zvolím si, co chci zaplatit, kliknu na zaplatit vybrané a platím. Nahoře vidím částku zaplacení, pod tím by se nám nacházela částka v eurech, případně, že bychom měli nastavený kurz za euro. Vidím možnosti platby hotově, stravenkami, kartou, fakturou nebo na účet podniku. Ve chvíli, kdy chci platit rozděleně, zvolím si druh platby, například stravenkami, zvolím si částku, například 50 korun, takže si napíšu 50 korun a aby se mi to dopočítalo správně na hotově, tak si podržím na částce hotově prstem, tím se mi to automaticky dopočte. Co vidím dále na obrazovce, tak je to částka včetně spropitného, můžeme evidovat částku včetně spropitného. Dále vidíme slevu, můžeme zadávat procentuální slevu, v případě placeno potom slouží jako jednoduchá kalkulačka. Takže ve chvíli, kdy nám budou platit například 200 korunami, vidíme, že máme vrátit 135 korun. Dále vidíme možnost nějakého tisku, jako například tisk účtenky nebo tisknout eura. Ve chvíli, kdy klikáme na tlačítko zaplacené, máme zaplaceno. Ve chvíli, kdy klikám na zaplatit vše, potom platím vše, co na účtu zbývá. Pokud se vrátíme na přehled stolů, máme možnost ještě nahoře zobrazit si pouze otevřené účty, aby nám nepřekážely pouze zavřené stoly. Jinak možnost zobrazení je teda listem nebo mapou, takže ve chvíli, kdy si klikneme na možnost mapy, vidíme možnost mapy, vidíme tam místnosti, jako je kavárna nebo zahrádka. Ve chvíli, kdy chci
vybírat nějaký ze stolů a markovat na něj. Kliknu na stůl a mám vybráno a opět můžu vybírat například jídlo a něco markovat jako pivní vrtáky, nakládání hermelín nebo například sušené hovězí a automaticky vidím, jak máme propojení se sklenem, že nám už nějaké položky dochází. Jinak v tom samotném menu, co máme tam přehled pokladny. Když si rozklikneme přehled pokladny, vidíme tržbu, otevřené účty, jaká byla tržba z kuchyně, jaká byla tržba z baru. V případě, že nemáme nastavenou frontu u dané položky, bude se nám načítat jako ostatní. Dále vidíme hotovost, kolik máme hotovosti v kase, kolik bylo placeno hotově, kolik bylo placeno kartou, stravenkami, fakturou, na účet podniku, nebo například potom tržbu se sníženým DPH, tržbu s běžným DPH, z toho samozřejmě DPH vidíme a pokud se přesuneme v přehledu úplně dolů, uvidíme potom, kolik nám šlo ve slevách, v případě kolik nám šlo ze storn. Dále, když si vyjedeme menu, máme tam reporty. Pokud si rozklikneme reporty, tak uvidíme, kolik bylo prodaných položek od nějakého časového období do nějakého časového období. Mohu se dívat pouze na příklad na jednotlivé produkty, což uvidíme za chvíli. Takže tady vidíme, že si můžeme volit datum, od kdy do kdy, volit si jednotlivé produkty, volit si pouze prodeje u nějakých uživatelů, případně pozorovat nějaké kategorie. Samozřejmě tento výtah si můžeme exportovat například jako CSV soubor. Pokud se přesuneme do položky účty, vidíme tam potom evidované veškeré účty, vidíme, co bylo objednáno, u účtu stornováno a podobně. V pokladním deníku se nám potom nachází veškeré pohyby, které se děly na pokladně, jako jsou například storna, platby, otevírání a zavírání pokladny. Jinak vidíme, že máme možnost filtrovat podle datumu, nebo například pouze pomocí storna, pokud si zadáme do vyhledávání storno. Dále máme v menu možnost pokladní vklad a výdej. Uvidíme, že pokud chceme vyndat například z pokladny 500 korun na zeleninu, ale v pokladně se nám to nenachází, tak nás to ani nepustí, v pokladním deníku to ani evidováno nebude, ale ve chvíli, kdyby jsme chtěli vyndat částku, která se v pokladně nachází, jako například 100 korun za zeleninu jako výdej, tak se nám to potom z pokladny odečte a když se vrátíme do pokladního deníku, tak vidíme pokladní výběr 100 korun. Co vidíme dále? Pokladní položky, tam potom jsou evidovány veškeré pokladní položky, u kterých si můžeme volit nějaké vlastnosti, jako například možnost, zdali bude položka k prodeji či k prodeji nebude, kategorii, frontu a podobně. Dále, když si překlikneme porce, tam máme jednotlivé porce, u kterých můžeme měnit dále nějaké vlastnosti. Oblíbené skupiny jsou potom oblíbené skupiny, které se nám v pokladně ukazují úplně nahoře. Kategorie stoly potom slouží stejně jako ta ikonka té účtenky na přehled stolu, kde mohu markovat. Pokud se přesunu do skladových položek, vidím tu sklad pokladny, kde vidím například nějaký prodej, například u Beefeateru 0,220. Ve chvíli, kdy chci dělat porovnání pokladny, to znamená, že chci porovnávat fyzický stav z aplikace skladu inventury s prodejem v pokladně, kliknu si na porovnání, vyberu si nějakou z inventur, s kterou chci porovnávat, načte se mi veškeré zboží, které na skladu mám a mohu porovnávat vlastně ten fyzický stav inventury s tím prodejem. Takže ve chvíli, kdy se mi načte tento sklad, to porovnání, vidím potom stav na skladu OnePubu, stav v pokladně, případně nějaký rozdíl. Součet přebytků, v případě manka vidím součet mank.
Dále tam mám možnost front, slouží místo tiskárny, například v kuchyni, aby nevyjížděly bony, tak pro kuchaře slouží takováto elektronická fronta. To samé slouží potom například jako fronta na bar. Dále v naší aplikaci je možnost nějakého nastavení, jako například mobilní číšník, který se potom velmi snadno připojuje. V nastavení aplikace máme potom možnost nějakých možností jako kurz koruny za euro, automatické odhlášení, nebo například si ukážeme možnost, že po potvrzení položky se automaticky vrátíte do přehledu stolů, takže ve chvíli, kdy to zapnu, skočím do přehledu stolů, vyberu si nějaký účet, něco namarkuji a ve chvíli, kdy to potvrdím, skáče mi to zpět do přehledu stolů. Dále tam máme možnost uživatelů, kterým můžete zadat samozřejmě nějaká práva, jako například nastavení aplikace, nebo pokud mohou objednávat u stolu, kasírovat, tvořit místnosti, vidět frontu jídel, mazat fronty, zadávat například počáteční stav pokladny, stornovat položky na účtu, zobrazovat pokladní položky, nebo zdali mohou smazat pokladnu, nebo vůbec do pokladny vstupovat. Dále tam máme možnost nějakého tisku, takže když si kliknu na tlačítko tisk, mám tam nějaké nastavení tiskáren, mám možnost tisknout na účtence informace o DPH nebo například na účtence tisknout jiný popis, než který mám v pokladně, a samozřejmě mám možnost si zvolit i vlastní logo na účtenku, aby se mi tisklo o nějakých rozměrech. Dále vidíte tlačítko rychle, to potom slouží pro rychlé markování, kde vlastně nevybíráte ze stolů, ale markujete vlastně na jeden univerzální stůl. To je z aplikace všechno, já vám děkuji za pozornost a nashledanou.